Řekni to samý co já. Otázka číslo 1. Řekni ledajakou příchuť zmrzliny. Já si vybírám vanilkovou. Jestli jsi i ty vybral vanilkovou, jsi ven. Otázka číslo 2. Řekni ledajaké zvíře. Já si vybírám slona. Pokud jsi si i ty vybral slona, jsi ven. Otázka číslo 3. Napiš do komentáře ledajaké číslo mezi 1 až 50. Já si vybírám číslo 42. Jestli jsi i ty vybral číslo 42, jsi ven. Jestli jsi ještě stále ve hře, tak dej like se zavřenýma očima. Otázka číslo 4. Řekni ledajaký cizí jazyk. Já si vybírám francouzštinu. Jestli jsi si i ty vybral francouzštinu, jsi ven. Tahle otázka bude extrémně těžká. Pokud tě dostanu na této otázce, tak mi musíš dát follow. Kdo je první osoba, která ti vyběhne, když klikneš sdílet a víc? Hádám, že tvůj sourozenec.